Dobrý den. My vás vítáme na třetím ročníku projektu 4 okna. Projekt patří mezi externí činnosti Galerie SAM 83, která spadá pod rozsáhlý projekt Vize pro novou kulturu a její místo, na kterém SAM začala pracovat zhruba ve 20 letech. Dnes je druhé čtení letošních 4 oken. Čte Jan Těsnohlídek. Na malém městě. Když jsme se viděli poprvé, nebylo těžké se do ní zbláznit. Oba zabitý na malém městě, jí čerstvě 18 a nemohla se dočkat, až vypadne do Prahy, říkala, studovat architekturu, kreslit, modelovat, tvořit, říkala, pár let zpátky, teď sedíme naproti sobě v kavárně, Plzeň versus zázvorovej čaj, mluví o mateřský, o svatbě, o tom, jak je super mít dvě děti. Jasně, říkám, dvě děti jsou super, dvě děti jako dvě kotvy do života, máš pro koho, máš proč a tak. Na malém městě dvě děti jako dva šutry do pytle zavázat špagátem a hodit do skruže. Snad je aspoň hodnej ten její, říkám si cestou na nádraží, snad je aspoň hodnej a i kdyby ne. Hlavně žádnou paniku, říkali ve zprávách. Hlavně žádnou paniku. Nějak. To půjde. Dokud ještě důchodci dostávají důchody, nemůže být tak zlé. Každý si před poštou na jednoho počká na dva, až bude hůř. Dneska večer jste nevyhráli. Zkuste to příště. Dneska večer jste nevyhráli. Zkuste to příště. Zbytečně máš blondětý vlasy. Je tma a já a ty nebudem lirický. Budem se dívat na televizi, jíst a pít a chodit na záchod. Není za co demonstrovat. Mohlo by být líp, ale zas tak špatně ještě není. Klidně můžeš odejít a můžeš se vrátit. Nemusíš odcházet a nemusíš se vracet. Tady se nic nestane. Dnešní večer není jiný než ostatní večery a zejtřejší. Nejspíš taky nebude. Před hospodou. A co jsi dokázal ty? A co jsi dokázal ty? Řvala na něj před hospodou a bylo jasný, že už dlouho nic nedokázal. V 50 na ulici, najít si boudu a záchody, kde se nemusí platit vstupný. Tohle je rasistická poezie. Nemá ráda cikány, nemá ráda negry, nemá ráda Vietnamce. Rasistická poezie je proti islámu. Rasistická poezie říká, že cikáni kradou, že všichni cizáci by měli odjet tam, odkud jsou, protože tady dělá jenom bordel. Chtějí bydlet v našich domech, chtějí spát s našima holkama, chtějí převychovávat naše děti, chtějí dělat naší práci, chtějí dělat zodpovědnějc a za míň. Rasistická poezie je o strachu z cizích zvyků, cizích lidí, divných barev. Rasistická poezie je o strachu, ale nebojí se. Sere
Na všechny keci o multikulturní společnosti říká, že není správný otevřít v zoo všechny výběhy a nechat to tak. Říká, že to nemůže dopadnout dobře, že je potřeba se připravit, je potřeba zastřelit nejbližšího negra. Je potřeba chodit v tlupách a pobíjet cikánský tlupy. Rasistická poezie zakazuje jíst kebab. Rasistická poezie zakazuje burky. Rasistická poezie maluje karikatury Mohameda. Rasistická poezie mrdá Mohameda do zadku. Rasistická poezie přísně zakazuje nakupovat ve vietnamských večerkách. Rasistická poezie říká, že je potřeba krást ve vietnamských večerkách. Je potřeba hodit bombu do každé vietnamské večerky. Rasistická poezie vyzývá k boji. Rasistická poezie je radikální, je nacionalistická, rasistická poezie je nezbytná, je aktuální a zaslouží si pozornost. Tlustá čára za tím vším je kolejnice v zatáčce. Probudit se a zavřít oči. Pro Martina. Nic není, jak má bejt a nebude to lepší. Ve 4 ráno v koupelně před zrcadlem si zkus úsměv. Zkus, jak to vypadá, když se usmíváš. Jak to vypadá, jak se u toho tváříš. Počítat chomáče vlasů v umyvadle, úsměv v zrcadle, může to takhle fungovat? Radši jít spát, probudit se, jít spát, probudit se a jít spát, nebo to aspoň ještě zkusit. Řekni to dětem. Řekni dětem, že svět je pěkně skurvený, až se na tebe budou dívat. Zkusím to říct. Nepřekážet. Dívat se do země nebo úplně zavřít oči. Nepřekážet. Jíst aspoň 3x denně plus zdravě. Pít mý kafe. Nekouřit, alkohol s mírou, drogy vůbec, nepřekážet, chodit rychle. Chodit rychle jako lidi, co vědějí, kam jdou. Mít cíle. Blízký, vzdálený, dlouhodobý, nepřekážet. Dělat dobře svoji práci. Rekreačně sportovat. Usmívat se, nepřekážet, podtrhnout, nepřekážet a otevřít oči. Edí, je to divný svět, tohle město, kde se jde na každý cestě 100x zamilovat, hodit někoho pod metro, skočit nebo spadnout pod tramvaj, nakopnout holuba, okrást důchodce, okrást turistu, ukrást dítě, zbít bezdomovce, je to divný svět. Lidi, jak příbory na dně dřezu plnějí noci, malý a velký vítězství, velký a malý prohry, jako když se ve sprše pustí teplá a stejně teče vlažná a je jasný, že teď už to bude jen horší. Určitě to znáš, Eddie, natažený ruce, co říkají, že jídlo něco stojí, že teplo něco stojí, voda, poslouchání rádia a dívání na televizi, vyčítavý pohledy, na koho? Na koho za to, že nevaroval, že to bude takový do práce, z práce, víkendy a 20 dní dovolený, tváření se jakože dobrý, hlavou do zdi, nechty do betonu, očima dřít o omítky baráku podél cesty, Eddie, tam, odkud seš, teď vyhrnujou sníh, nadávaj na zimu a ojíněný keře prostrkujou prsty plotama, Eddie, co by ti řekli? Doma. Co by ti řekli všechny ty holky, co si vídal z okna paneláku na malém městě po 10. večer, když chodili z odpolední? Mluvili o strachu z toho, že zůstanou sami a tobě se v hlavě honili otazníky, jakože když je ve 40 vyhodí z fabriky, postaraj se o ně ty, který budou mít, aby se o ně postarali? Budou brečet nebo si řeknou, že je čas splnit si sny a odjedou někam daleko?
Když jim bude 60 a dostanou šanci splnit si sen, sněnej od 12, splněj si ho? Nebo si ho radši nechaj až do konce? Naplní je, když zažijou něco, o čem sní spoustu lidí, naplní, když jim o tom budou moc vyprávět a oni říkat, že ty se máš a ach, ach a tak? Nebo to musí být doopravdy jejich sen, aby z toho mohli být šťastný? Je lepší mít velký nebo malý sny, splnitelný nebo nesplnitelný, otazníky, jak trní, dívání na stíny pod lampou, věděli, co si můžou přát a věděl jsi to ty a víš to teď a vím to já, nebo si aspoň myslíme, že to víme a nemyslíme si to špatně, otazníky? Jak trní, Eddie, je lepší jít skrz nebo to obejít, když všechny příběhy končí stejně? V hlavě obraz jedný z nich, jak sedí na gauči u vedlejšího stolu, leze po ní nějaký debil a ona říká, že já nechci, aby to bylo jen ošukání, já nechci, aby to bylo jen ošukání, ale zájem jí těší, těší. Je říct ne než jo, něco než nic a zítra jde do práce až na druhou, tak co? Každej dělá, co umí, Eddie, pořád dokola ty samý příběhy, pořád dokola ty samý lásky, pořád dokola stejný zklamání a ublížení, pořád dokola, všechno to znáš, tak něco řekni, Eddie. Tak něco řekni paní, co jí předevčírem umřel táta a do konce roku bude rozvedená a pro děti se musí tvářit jakože Ježíšek nebo špíně, která po nocích schání prachy na pervitin pro dceru, protože má absťák, je jí zle a pro mamku to není lehký poslouchat nadávání na skurvený život, na skurvený rodiče, vina je vždycky po ruce a kdo chce doopravdy umřít. Možná si ji taky viděl, Eddie, možná si taky viděl pány a kluky, který postávají kolem stolu ve Fortuně, zkoušejí štěstí, čekají na den bez překvapení, malý a velký vítězství, velký a malý prohry. Sázíš, Eddie? Tamhle ty holce řekli, že u soudu řekni, že táta je ten špatný, že táta je ten špatný, řekni, že byl mámu, když je to pravda a táta, co je to za tátu, takovej sráč, ale jí bylo 14 a nebylo to lehký, tamhle ten kluk si rád prohlíží porno, přes den dělá na kase a po nocích chlastá, láska je velký slovo. Slovo pro krajky, vonavý večery a tak a ty se spočítaj na prstech jedné ruky. Eddie, je to divný svět. Příběhy, příběhy a příběhy, lidi jak příbory na dně dřezu se ztrácejí do tmy, malý a velký vítězství, velký a malý prohry, každej dělá, co umí, Eddie, příběhy, příběhy a příběhy, který, když se poslepujou, znamenají život a vlastně nikoho nezajímají. Každý den jich pár začne a pár skončí a cesty ven vedou hlavou do zdi. Eddie, přečti si knížku, řeknou ti. Přečti si knížku, pust si film, poslechni si tohle, slyšel si tamto, kup si něco pěkného. Řeknou ti, Eddie, řeknou ti, že Bůh a řeknou ti, že žádnej Bůh. Úsměv, rtěnka, sleva a výhodná nabídka, pohledy do výloh, nakupování materiálních náplastí na něco jako vztahy, na něco jako. Nakupování materiálních náplastí na lepší je špatný sex než žádný, špatný kamarádi než žádný, na takovýto do práce, z práce, víkendy a 20 dní dovolený, hlavou do zdi, nechty do betonu, očima škrábat omítku z baráku podél cesty, vyčítavý pohledy na koho? Na koho za to, že nevaroval, že to bude takový, pak rána, určitě znáš takový ty rána po nocích, co nebyly, absintový díry v paměti, raní sprchy odpoledne, v půl druhý psaní patetických básní prstem do zamlženého zrcadla o tom, že už někdy, Eddie, třeba v takový rána taky vídáš dva kluky, čerstvě dospělí, seděj na školním dvoře, sušej seno a kecaj o pár zahrad dál, nějaký pán seká svoji zahradu a hrajou si jeho děti.
Třeba taky slýcháš, jak jeden říká, že jednou budem přesně takový. Rodina a barák se zahradou a psem, práce a auto a takový ty věci, jednou budem přesně takový. Dospělý, smířený a spokojený. Dospělý, smířený a spokojený v sobotu odpoledne, třeba v takový rána vídáš dva kluky a říkáš si, že byli blbí. Byli naivní, chce se ti křičet, že takhle to nechodí, že takhle to nechodí, když slyšíš, jak jeden z nich říká, že jednou se zamiluju tak, že nebudu pít a na vejlety budu jezdit s prachama a pořádným báglem, jednou se zamiluju. Byli naivní, 18 a peníze od rodiny, všechny cesty zvali do ciziny, netušili, že lhali pohádky o tom, že každý může mít, co si vysní, že každý může mít, co si vysní, jakoby holky z děcáku brali 20 za rovnání zboží do regálu, za nažehlování obrázku na trika, nikdo nikoho nevaroval. Že to bude takový, Eddie, tam, odkud seš, teď vyhrnujou sníh, nadávaj na zimu a ojíněný keře prostrkujou prsty plotama, Eddie, co by ti řekli? Doma? Co by ti řekli? Jsou na tebe pyšný, seš velký kluk ve velkém městě, seš dospělej, seš samostatnej a daří se ti dobře, Eddie? Co by ti asi řekli, kdyby věděli, že se po nocích svlíkáš pro cizí pány, aby ti cizí pánové řekli, ať si strčíš prst do zadku, ať si to uděláš. Kam, Eddie, kam now, Eddie, co by ti řekli doma, kdyby to věděli? Nakupování materiálních náplastí, každý dělá, co umí, Eddie, takhle to chodí, takhle je to normální, hlavou do zdi, nechty do betonu, očima škrábat omítku z baráku podél cesty, před spaním se radši pořádně najíst, abys přežil do rána, sprcha, do práce, z práce, nikdo se nestará, Eddie, a i kdyby... Tak co?